Tak já hledám teď jedno takový pěkný místo a akorát jsem našel moc hezkou skládku, na který se pasou kozy. Ty, ale jsou tu luxusní hovna. Doufám, že nějaký nevymetu. Doufám, že kozy netrkají, když oni nemají sílu. Doufám. Je nějaký berán, musím dát asi proč by nic neudělal. A já hledám takovou zříceninu starou, jmenuje se to Gongolda Fort. Já vím, že to je někde na druhý, to je hoven. Někde na druhé straně, já nevím, jak se mám dostat. Říkal jsem si, že se tam dostanu pěšky. Ne. Tamhle je něco. Tyjo. Tak já nevím. A on tady na tou džunglí, co myslíte, mám jít tohle džunglí? Tam to dole vypadá nějaký slamík hezký. Ale to asi risknu. A jo, půjdeme krosně na druhou stranu. Asi nějak tady takhle tudy, takhle, tamhle. A půjdeme tam, no. Tamhle ten slamík nic nervózňoval, nevadí.